Čus všichni, já vás vítám opět u dalšího dílu z War Tales. A vlastně dneska navážeme tam, kde jsme minule skončili, a to je hnedka po bitvě, kdy teďka vlastně naše grupa unavená, my se musíme vyspat. A jen tak ještě do startu, já si zkusím tady vyrobit nějaké ty rybářské háčky, ať můžeme rybařit a zlepšovat tak skills a mít i jídlo na později. S tím, že budeme muset sbírat i nějaké suroviny, co se týče hlavně toho táborového vybavení. Tady my potřebujeme nějaký ten kotlík na vaření, nějakou tu truhlici, no i když truhlici ani zas tak ne, ale spíš stan a uvaziště pro koně. Takže musíme teďka hledat hlavní provazy, musíme koupit sůl, musíme najít železo, no prostě je toho docela dost. Tak, máme nějaký bod, který můžeme někde udat. Ono asi nejideálnější to bude dát třeba tady do těch přídělů, nebo odměny vyplacené společníkům se sníží. Já bych to dal asi na tu spořivost, s tím, že my teďka nemáme úplně velký peněžní obnos. A oni, čím víc jich budeme mít, tak tím víc oni budou chtít zaplatit. Dáme to třeba takhle. Tak, družina se dobře odpočinula, máme vlastně dva body té, jak se tomu říká, odvahy, jo. Body odvahy navíc. A teďka ještě, abych se skočil podívat tady do toho dolu, s tím, že tam se dá natěžit nějaké to železo. A rovnou tam, myslím, že můžeme pomoct. Počkej, můžeme zaplatit, můžeme vyhrožovat, můžeme přesvědčit. Přesvědčíme. Tak, oni nemůžou těžit sůl. Bomba. To je mi jich upřímně líto. A počkat, teďka já potřebuji někoho, kdo bude kopáč. Kdo z vás bude kopáč? Máme to tady kopiníkovi třeba. Ono železa potom budeme potřebovat fakt jako hromadu, hlavně jak už potom budeme craftit nějaké ty armory, protože z toho, co se dá koupit, nebo z toho, co se dá sehnat vlastně v nějakých úkolech nebo bojích, tak není úplně jako moc dobré. Ono to, co my si vyrobíme, ještě když to vyrobíme dobře, tak je mnohem lepší. Je tu ještě něco? Tady ještě pytlík ze solí. Tak, nemáš začkemu. A ten vliv vlastně, co jsme zaplatili, tak máme i zpátky, bomba. No, a my tu máme ještě další nějaké dva úkoly, takže se asi přesuneme směrem k ním. Kolik vlastně po nás teďka budou chtít ten žolt? 60. To není zase tak moc. Ještě se můžeme stavit do těch stájí, oni tady myslím mají nějaký problém. Kouknem, co tu po nás chcou. Kolik lidí s oponíky neoková, mám chuť si. Vytrátit to málo vlasu, co mi zbylo. Má fajný sestřih stejně jak já. Kupte si od nás koně a já vám k němu ty podkovy přihodím zdarma. Ty jo, jaký obchodník. Ale my teďka si moc nebudeme potřebovat koně. Spíš vůbec. Jo, to je vlastně ten quest tady u nich. Dobrož. Čekáte, půjde to projít tady tudma? No tak teoreticky. Když to proběhnem. No jo, tak tady fajtí zrovna s banditama a to já úplně nechci. To z které strany já jsem teďka? Nebo můžu jim zkusit pomoct? Asi to schválně save a zkusíme jim tady pomoct.
Ne, ne. Sorry, jste v tom sami. Jako úroveň 3, Yoshi. Nás je 3,5, tyjo, ještě na prvních úrovních a nehrozí. Tak, ale co asi pamatuju, tak tady je farma, kde se váže nějaký menší questík. Jo, tady v tom ovčině, tam je typečka, která si nárokuje prostě... jak to říct? To já normálně mám teďka okno, no to je jedno, to uvidíme. Tak, a já ve jejich očích poprvé od našeho odjezdu spatřila naději. Tak, bohužel jsme se dozvěděli, že tato budova patří jinému muži. Jo, tak počkej, tak oni si nárokují tu farmu. Jo, a ona ho chce vlastně zabít, víceméně. Čím teďka ona poběží tady k němu, do té rybárny, kde je vlastně ten týpek. A bude chtít po nás, ať ho zabijem. A my se můžeme rozhodnout, jestli zabijeme jí nebo jeho. We are sheep farmers. If you would just let us stay in the sheepfold. Absolutely not. I inherited this barn from my sister. I will not let anyone take it from me. But you are not even using it. You are. That is none of your business. I will do as I please with my property, and I will do what I must. What's it to you if I use that sheepfold or not? That has nothing to do with it. That pile of rubble is mine. Jo, jako je to jeho, tak co si budem. Ty si seber a táhni do řití třeba. Aby to nemělo příliš snadné. Dáme jí. Lučišníkem jednu střelu. Ona má docela dobrý armor, ale oproti nám teda mnohem. Ale my máme jednu výhodu a to je to, že my máme všechny jako tahy, nebo všechny naše postavy jedou dřív jak ona. Takže ji můžeme ještě obklíčit. Ale to je docela taková jako blbá ferovka, no. Ale aspoň se tu nezdržíme úplně dlouho u toho boje. Sice mi dojdou všechny body teďka. Ale máme to. Krasneme fajně díku, nějaký ten groš, tady máme nějaký nový level. Jo. Tak a dáme mu vůli. Kolik to zvedne tady ten kritický? O jedno, tady to je tež o jedno. A to dáme, to máme zároveň s tou vůli teda. A nějaký ten bodík. Se můžeme naučit lepší ohniště. A nebo lepší pracovní stůl, ale nic jiného to asi zatím není, což? Bič, ale na bič nemáme ještě zajatce, do toho je ještě docela daleko. Takže. 5% více korun po bitvě, aha. Snížení náboru o 10%. Ukazatel se, jo, to je vlastně, když jsme hledaní, tak to nic. No, dáme prostě ty příděly teďka. To je asi pro nás nejvíc výhodné momentálně. Jo, a to je vlastně jeden z těch prvních regionových úkolů, co tady je. Ale asi se tam radši vracet nebudu, protože mě děti, její rodiče asi budou chtít zabít. A tady jsou ještě doly. Které jsou chráněné. Počkej, si to savenu, pro jistotu si to savenu. S tím, že oni jsou jako jejich 5 na úrovni 2. Moc to dáme, ale... Zkusíme tady využít nějakého toho prostředí, oni... Jo, sesu v kameni je zrovna na mě, no, bomba. A kdo hraje jako první? Pobočník. Králův pobočník. Ale nemá zase tak jako velký armor.
Jenom je naprd, že my nemáme prostě ty body vůle, no. Ani nemáme moc jako tu penetraci toho armoru, to je celkově, ten začátek je strašně naprd, no. Tam to všecko trvá, musíš více promýšlet, co děláš, jak děláš. Potom už je to takové jednodušší, protože máš prostě dané jednotky a s těma danýma jednotkama prostě funguješ nějak. Nice, kritik. Jo, a že každá prostě má svoji roli. Takhle na tom začátku ty si nemáš ani moc z čeho vybírat. Prostě bereš, co je a funguje s tím, co máš, no. Bych potřeboval, aby on se zafixoval na mě, protože já teďka, když se pokusím jako urvat od toho, jakoby uzamčení na toho enemáka, tak prostě dostanu ještě jednou ten damage, že? Jako lučišník mu tak blízky můžu dát maximálně pěšťovku, ty vole. To je škoda, no. Že nemůžeš třeba vzít jakože místo toho, aby si mu dal pěstí, tak prostě ho můžeš bodnout čípem a ten číp použít jako díku víceméně. Což by se jako dalo. Tak. A to je právě to, proč já jsem si v tom minulém díle nevybral toho typka s tou velkou palicí, protože on se musí napřáhnout prvně. To nedopadne dobře tady. Ale vůbec. To vůbec nedopadne dobře. Já bych ho mohl zkusit odstrčit, ale už jsem s ním zahrál kolo, to jsem nedomyslel, no. Ty vole. Tady to, že vůbec není dobrý, ale... Počkej, ten už sice zahrál, tak já zkusím tady toho odstrčit. Nice. To by ušlo. Ne. Já myslím, že asi můžeme načíst safe, to je zbytečné tady toto. Jako s takovou akorát prostě chcípnem hnedka ze startu, no. Ale za pokus to stálo. Ok, tak to jsem trošku nevychytal. Já jsem si to dával uložit ještě vlastně předtím, než jsme šli dovnitř, naštěstí. Ne, tam nejdem, na to ještě nemáme lidi, nemáme na to ani level. Ale můžeme to prohledat tu. Jsou aspoň nějaké věci a ještě tady je něco na prohledání. Jo, to by šlo. Akorát kde je ta skupinka, co my máme zabít? Jo, ano, se chce vlastně zase spát, ale máme aspoň další bod. To je dobrý, to je hodně dobrý. Tak, dáme třeba bod do těch korun, ať máme víc peněz. Jsem to mohl teď šetřit, a i na jednu stranu. Mi se tež nic nestalo. Tak. Dáme jim jedno pivo. Ne. Pivo jim ještě dávat nebudem, to oni zatím nevyžadují. Ale mám tady vlastně pro toho mojeho typka s díkou něco. O typku, sorry. Ona bude teďka dávat o něco větší damage. To je zbytečné a ničitel tady. To je obouruční nebo? Ne, jednoruční a dává to o jeden větší damage. Tak aspoň něco. Má šanci chytit další rybu při každém nahození vazce. OK, kde máme rybáře? Tady. Šup, dostaneš. Upgrade. A můžeme pokračovat v cestě. Tady je potom tež další vlastně regionální quest, ale ten je docela hard, takže tam bych se ještě do toho asi nepouštěl. To až budeme mít více vojáků a budeme mít aspoň lepší armor a levely a tady toto, což ještě jako nějakou chvilku potrvá, že jo. Halo, lidi, stůjte.
Myslím, nejsou oni, ale oni tež myslím mají nějakou svoji... Nějaké svoje body. Že přišli něco lovit, že musí říkat, jestli jsme udělali dobře. A, tu máte provazy. A udělali jsme dobrý skutek. Ještě poberu tady ty věci. Ono z tady těch květin se dají kraftit potom léky. Vlastně tady z těch sněžných kytek a potom ještě těch nějakých fialek nebo co to je. Tak se potom dají kraftit právě léky, jako myslím, že jenom ty pare, jako z 50% šancí. Ale furt 50% jako šance než vůbec nic, že jo. Ale nevím, co oni to tady teďka přidali nově, že tady je třeba pryskyřice, jsou tady nějaké ingredience, nevím k čemu to, jestli to je v rámci toho DLCčka. Že to třeba přidává něco do té hospodské kuchyně, těžko říct. Kurně, proč tam ne, proč to nešlo? Nějaké čudné. Tak, tady ti jsou jenom tři, tak to bude v klídečku. Dám střelce. A tady až. Schovává tak vzadu. Sráč jeden. Já jdu teda hlavně vyzkoušet, co dělá vlastně tady ten těžký úder. Nice. To bylo dobrý. Ale další ten perk už nebudem používat. Já ho spíš dorazím, ať to neotravuje potom. Jako ještě nadzvedla, ne? Pchů. Proč... VTF? Proč on nezautočil? Tak je debil? To je damage, to se mi líbí, tyjo. Jo, akorát, že tady u té díky je spíš jiný útok, no. Tady vlastně, když vlezeme mezi nepřátele, tak se na to můžeme roztočit. A dát damage všem, nejenom jednomu. Což je dobré, ale ne momentálně, když tam jsou okolo naši. Krása. Tady se tak maximálně jenom přesunu teďka. A necháme zautočit Tereuse. To je vlastně to, co já i teďka můžu udělat. On to teda využil líp. Můžu ho tím dorazit? Yes. A máme aspoň bot. Oh shit, to dává docela damage. Počkej, nedorazím já ho náhodou třeba tím kladivem? Mohl bych. A ještě do zátylku. Parada. To si vezmeme, to si opravíme, ty se uzdravíš a tady máme nový level. No. Tržné rány udělí 6 poškození všem jednotkám v oblasti... Dvakrát, počkej, cože? Jakože zaútočí dvakrát, ok, dobrož. Ale já si vezmu tu destabilizaci spíše. Plus do síly nějaký ten bod a jedem. No. A my bychom teďka teoreticky se mohli přesunout ještě tady k tomuto. Akorát já to asi střihnu ten přesun toto, ať se tím zbytečně nezdržujeme. Takže se vidíme za momentík. OK, tak už jsme zpátky. Já jsem teda po cestě ještě nakoupil nějaké jídlo a najmul jsem dalšího týpečka, aby nám pomohl v boji. Což se teďka bude asi hodit. Kromě tady toho boje je tady ještě vlastně jedna místnost. Nebo jedno místo, kde by měly být další ty regionální body, jako regionální quest, tak. A teďka, jak to tady roste? Jak to tady rozmístíme? On má docela právě silný armor, no. Ti ostatní ani ne, ale ten, tady ten hlavní jako má fest. Ono, to kladivo by na to mělo být nejúčinnější, ale... Poškození je zvýšeno 50% proti jednotkám, které mají zbroj a já se k němu nedostanu úplně tak blízko. Takže jedině bych to zkusil se dostat takhle mezi ně.
a dát tam damage na jet. A teďka nevím, jestli to... tak možná vystojíte úplně nejlíp. To nedostal ani ten poison. Tak jinak. Já teda doufám, že on nezautočí na jednoho z, jako zrovna z těch slabých. Což... to jsou vlastně všichni, tyjo. To je na prd tady toto. Já budu doufat v to, že on má těžký armor. Ty vole. Jak teďka? Jak to uděláme? To není prdel. Ale jakože vůbec. Doraž ho, doraž ho, doraž ho. Proč mu zůstane jedno hápko? Ty vole. To není úplně OK útok. Jako aspoň tady toho musím nějak zrušit co nejrychleji, protože tady ten dostane jednu ránu a může jít spát jako. Ačkej, já ho zkusím nalákat takhle na mě. Dobrý, aspoň něco. Aspoň něco, když už nic, ale ty, ten padne. Já už to vidím, že on padne jak Jeruzalém. Já ho zkusím dorazit tímhle a ty útoky další si nechat... tady na něho. Jo, tak to byla dobrá rána. On nesmí zahrát další kolo, jinak jsme v dupě. Ale že komplet. Čím teď má obklíčení, takže už by neměl dávat takový damage. Jo, udržen, nebo do, bude dostávat větší damage, tak. Tak to je dobrý. To byla docela škoda. Nice, nice. Přežil to, yes. Tak a teďka už zbývá jenom ten poslední, já ho chci zabít jako takhle. On dostane po papuli. Chudák, tyjo, tady chybí už jenom prostě gauč. Gauč a zvukař a kameraman, fakt jako. A vypínak, dup, nazdar. Doufám, že mi z něho padne ten armor, jako bylo by to hodně nice. Let's go. No, škoda jenom, že týpečka to schytala jako docela ve velkým. No, každopádně, já se teďka podívám. To je těžký armor a... ten těžký armor by se mohl vybavit zde. Sice tam je jako menší pohybu toho, ale fakt jako přidává to fest. Co si budem. No, a my teda ještě zajdeme tady, jako finální lokaci pro dnešek, kde je strážnej a oni se nějak nedohodli ohledně toho dolu. Při pomyšlení, že tady musíme tabodit kvůli nějakému svínskému zloději. Tenhle Bertram se nezastaví před ničím, aby terorizoval tyhle vidláky. Jo, a oni jsou vlastně schovaní vevnitř toho dolu. Jo, už si vzpomínám. Tak mu pomůžem, počkej, to je kapitán Rowand. Hlavně mi nesmí dojít únava, to by bylo hodně na prd. No. Ale tady nejde o peníze. Já se budu držet původního plánu. O tom už je rozhodnuto. A oni jsou teda jenom ti tři? Já jsem teda myslel, že jich bude víc. Tak to uděláme takhle.
Já bych je nejradši udržel tady v tom, protože ono na konci kola tady spadne balvan a ten dává prostě IKáčko. Co se dá jako takhle v té bitvě dobře taktizovat, jako že oni u toho zůstanou. Spíš bych teda, já jsem je měl prohodit, aby ten se natlačil sem a zůstal tam, no. Tak to už mi asi úplně nevyjde, hele. Já zkusím jít z téhle strany, jestli to pomůže. Počkej, ještě takhle o jeden. A nemajznuje oba. Takhle, parada. No ale moc velký damage to teda nedalo, hele. Jak to, že on může střílet, když jsme tady na sebe? Jo, vlastně my nejsme navázaní. Nebo že, jako, že to není uzamknuté na boj mezi dvěma. Není úplně dobrý. A tohle bude aspoň rychlý boj. Čekaj, když já se postavím tady, tak mě by to nemuselo zabít ani. A můžu zároveň aj útočit. To je výhoda těch kopiníků, no, že oni mají ten dosah. Spíš mám fakt teďka obavy, aby prostě mě to nezabralo. Teďka už s ním asi neposunu moc. To je na prd, no. Takže já můžu teďka maximálně to kolo přeskočit. To je úplně zbytečné tam lézt pod to. On zabil svojeho. Lol, to je vůl. Tak, počkej, ty seš ode mě. A ty seš jejich. Dobrý. Tak. Kámo, ty teďka padne. Nepadne, proč? Proč to nemůže dát prostě ten kritik, když mu tam zbývají dvě? Ne. On umře. Shit. A teďka to nejde využít ani. Tak počkat, jak to uděláme. S bohem. Dostaneš se k němu? Jo, paráda. Tak, a s bohem. A nikdo neumřel. Yes. Jako tohle by bylo hodně na prd. Tak, dáme sílu. Moji muži a občany, dobrý občané to jistě rádi uslyší. Jo, a máme vlastně dalších 20 bodů, takže ještě musíme takhle splnit 3 úkoly a máme region hotový. No, a co se teda týče tady koně, tak u toho nemůžeme dát nic, co by nám bylo nějak prospěšné. A nemáme ani zloděje, takže tady toto nevypáčíme. Což je škoda. Každopádně, tohle bude teda pro dnešek všecko. Já doufám, že se vám video líbilo. A u dalšího dílu budeme asi verbovat. Uvidíme ještě, co nám toto přinese. Určitě budeme plnit nějaké úkoly a zkusíme se zase dostat někam dál v tom regionu. Takže se majte fanfárovo a čus.